Aleško, prohra 2-1, tvoje bezprostřední pocity po zápase? Zklamání, samozřejmě, protože jsme odehráli vynikající zápas, třetí třetina byla naše, ale prostě nepadlo nám to tam. Minutu do konce se zkazila přihrávka moje a už jsme nezískali balón a ani jsme nevystřelili na konci. Když si vezmeš, srovnáš utkání se Švýcarskem v průběhu celého cyklu, myslíš si, že tohle to bylo jakoby moc nervózní utkání, nebo jak bys srovnala ty v předchozím cyklu? Nejdřív bych to srovnala asi se včerejším utkáním, kdy ta nervozita byla velká, dneska už to bylo lepší a dneska, nevím, já bych neřekla, že bychom byli nervózní, všichni jsme se na to těšili, chtěli jsme je porazit strašně moc, nechali jsme tam maximum, nemyslím, že to bylo nervozitou. Dvakrát vlastně vám dala dva góly, oba dva Silvana Nécly. Jak to, že jste si ji nepohlídali? Je to úplně jednoduchý. Všichni víme, že to je prostě hráčka, která ten zápas umí rozhodnout. Je to pravda, měli jsme i na poradě její jméno, zaznělo, že se na to musíme dát pozor, že prostě střílí z jejich výběhů. Prostě je to prostřelila. I když se na to dá člověk pozor, tak prostě nějak prostřelí mezi nohama, malá škvírka. Nevím, jak to bylo teďko přesně, ale prostě to prostřelila a dala dva góly. Co říkáš na publikum? Vynikající, výborný, strašně moc děkuju. Hlenali nás dopředu, ta třetí třetina, to bylo jasně vidět. Až do konce fandili a musím za to děkuju, výborný. Kdybys měla vzít jednu věc z dnešního zápasu, která bude potřeba po zbytek turnaje, po zbytek šampionátu, co by to bylo? Proměňování šancí.